Tak, utíkej. Jsou tam dárky. Já. Míč je tam. Jo, Matýsek dostal míč. Míč sice dostal už v létě, ale... Tak, a co tam ještě je za dárek? Co je tam, Matýsku, ještě za dárek? Už si to můžeme vybavit z bedny. Už tam žádný dárek není? Co myslíš? Je tam nějaký dárek? Tady zase ten malý dárek. A pro... No to bude asi pro Mariánka. Ukaž, podíváme se, co tam Ježíšek napsal. Mariánek. Doneseš to Bráškovi? Doneseš to Mariánkovi? Májovi to dones. Mariánkovi. To je pro Mariánka dárek. Klidně mu to rozbál. On to ještě neumí. Chceš pomoct? Ne, on si to pomoct. Pomoct? To dám na ten stučku. Tak. Tak, a už to půjde dobře. Co tam je? Míšo, můžeš tady rozsvítit, prosím tě? No, to je přímo do protisvětla. No tak to je Májovi, to je slon. Teda, ty jsi hodný Bráška. No podívej, to je chrastítko. Ty chceš ještě vyndat z toho, vej? Počkej, nechme si. Maťko, tak to mi to nedělej. No a co to ještě za dárek? No tak se ještě podívej. Tak a máte ti to přečíst, co tady napsáno? Matýsek. Tak to je pro Matýska. Tohle dáme Májovi, dáš mu to? Hele, já ti z toho sundám všechny ty špatné věci. Tak. Dáš to Májovi, to je slon pro něho. Ukaž mi, jak se s tím dělá. Ukaž mi to. Ukaž. Jo, koukej, Májo. Koukej, Májo, tady chrastidlo. Ten má radost, vidíš? Počkej. Teda. Paci, tak ještě si vyšel druhý dáreček, ten už je pro tebe. Pro Matýska. Chceš pomoct? Tak já ti zkusím dát ten šličku. Díku. To je pro Jitko, Matýska. on se točí vždycky mi sem zády. A když půjdu tam, tak je to přímo v protisvětle, jo? Takže to... Nevíme ještě. Překvapení, tak. By tam bylo auto nějaký. Zvířátka. Zvířátka. Matýsku, je tam ovečka? Je tam ovečka. Koníček je tam taky, koniny. A uvnitř bude opravdový Matýs. A podíváme dovnitř do krabičky. Čekaj, opravdový koník? Koň? Nějaký mikrokoník? No, to opravdový Lego. Tady ještě jednu nálepku. Dáme. Tak, a podíváme se dovnitř. Tak, tady je ovečka. Tady je koníček. Koniny. A teď se udělá. Kočička. Co tohle? Pejsek nebo kráva? No, co to je? Kráva? Spíš to byla kráva. Ale jede na koni. Jo. Tak děkujeme, Víctovi. To je teda hezký dárek, víš?
No. Kočka pojede na ovci? Ne, kočka na ovci nepojede, ale kočka si může stoupnout sem na kostýčku. No, to je, co si máme koupit žál, že jo? No tak to si hned tady. Hele, farma. Farma. Mámo. Vykáka. Takže nesleduje, jo? Vykáka. Jo, sleduje. Vykáka. No koukám, no je tam, no. Vykáka. To je jakoby vrtulník, To si nějaký rychlej. Ne. hele. A podíváme se na další dárky. Up. Pro koho to? To je pro mámu a Papa. pro mámu třetí pokus. Děkujem. Pro mámu, děkuju. Jo. Už jste zkoušeli, jestli Ano. funguje? Takže funguje. A je to dětská pojistka. Počkej. Jo. Yeah. Dětská. A dá se plně dál. Yeah. Dáš to tátovi? Tátovi to jde, jo? To není pro děti na hraní tohle. Dáda. Pro tátu a pro mámu. Jámek. A tady je něco pro Matýska. To budou nějaký. Neukazuji mu, kde se to... Nejsou to ty zanátkový nese? Ne, tu jsme se jim pomerančují. Pomerančové. Je, svíčka. Takový nevím. Tak a už se to zabavuje. Musím vyzkoušet, jestli to funguje. Hele, bombónek si dostal. Mňam. Mňam. Bombonky. Tam jsou bombonky. Tak ti Ježíšek přines bombonky. Kovko. Chceš jeden? Bombonek? Dáš taky babičce. Babičce dej. Jeden dej babičce a Děda. jeden dej dědovi. Ano. Máš pro dědu i pro babičku. Já dám jeden tátovi Děkuju. a jeden babičce. Tak. Děkuju. Jsou dobrý. Sladivý. Tak jdeme na další dárky. Jdeme se ještě podívat, jestli mám ještě něco pod stolečkem. Jo. Ty, škoda, že jsi to jako nefilmovala, jak Míček skončil ve stromečku. Filmoval. Tak, Matýsko, podíváme se na další dárky, co tam ještě je. Mama, říkám tady ty, vej. Jste mu neměli dát ten nejzajímavější na začátek. Nejde tam. Na koni sedí paní. Paní. No, a taky si může sednout sem. Na koně půjde. Jo. Hop, hop. A pojedeme přes překážku. Jo. Hop. Jo. A tunelem. Je Matýšku, je to bajaja? No jo, to je princezna Bajaja. A to je kouzelný kůň. A tady je drak. Tam je drak. To jsi šila? To je z těch chráněných dílny. Z jaký? Hop, hop, udělal koník. Hop, hop. Skočila paní. Hop. Jo, hop. Hop. Tak co tam ještě za dárečky? Matýsko, pojď. Ještě se Co podíváme. tam ještě je za dárečky pod Pojďme se stromkem? ještě podívat, co tam je za dárečky. Buďte rádi, že mu zatím stačí jeden. Počkejte za rok. Ale ty jsi by to mohl rozbavovat týden, že ty děláš. To je dobře, že jsi s tím jedním. Kočička dělala kaky.
Wow, to je Amanda Fedriky. Čí dělá kočička? Čí. A Kaki. Babí. Tady udělala Kaki. Tadyhle by bylo fajn místo. A to by se nechce to? Nechce si ti čůrat? Nebo to za ten zápočku úplně. Takže já jsem ti kočička měla. Jo. Já to podívám, ale že se mu nechce kakat, že? Pojede na ovci? Ale to tam nejde, ale. Jo, jde. Jede na ovici. A to je zrovna taky ta sufolk. Tak co, ještě se podíváme na nějaký dárky, jestli tam třeba Mariánek nemá nějaký dárek. Který je Mariánek? Jdeme hnedka na vrchu. Teďka 150, takže se šíří sbírka. Jak to jsou ty? Na píska? To tam nejde. To tam nejde. Já, to jsou zase jiný. Dobře. Já, ty jsou dokonce na nic. Na nic? To je pro Máju. Dáme si to, no, tady je tak, že se to pověsí někam. Bezva. To bude hezky rozvěsit na luster. Že on se na tom lustru krásně nasvítí. Ano. Chtěl by se podívat? Hele. Jo. Měsíc. Budeš mít ty za úkol nestratí. Vždyť mi dej ten pytlík. Co tam, Matýsku? No co to je? Tohle. Máme akorát do každého pokoje jeden měsíček. Koukám. No. To budete mít spolu s Mariánkem parádu, teď v pokoji. Bezva. Bezva. Ve svém pokojičku rodičku. To jsou nějaký další. Dáme tatíky. Tak uklidíme. Teď se nám to nepostrácí. Ty tak ještě tady máš 2 měsíčky, když tady byste uklidili. Stačí. Uklid. No a ještě je tady jeden, ale veliký. Tam ještě jde velký dárek. Uklid jsem řekla, tak uklid. Dobře, když se podívat ještě. Co tam je za dárek? Přečteme, pro koho je, jestli pro Matějska nebo pro Mariánka, jo? Kočička přišla se na nás podívat. Tak, dobrý, jako je. Jo, ještě tady. Šikulka, tak když se podívat, jestli tam ještě nějaký dáreček. Malá. Jmenuje se Bára. Bára. No, takovej veliký. Je, a pro koho je? Tak to asi přečteme, jo? Matýsek. Pro Matýska. Oni si nebudou moc vybrat na začátku všechny dárky pro sebe. Ne, ale že budou mít druhý písmenko. Tak. Ten Jiřík je to teda ale zabalil. To je ta farma, ne? To jsem na ní koukala. No, to je ona s autákem. Ty brďo. Velký to je. Kam se podělo to duplo, co jsme měli? Kde měl to tam krásný hlavně. Já poslední, co tak bylo nahoře v tom koši. Myslím, není, ale jako
mělo pověřit. Hele, já je vysypu, jo? První. No teda. Co to je za auták? No to je na koně. Jo, ty tady vlastně, jo, ty tady máš. To je přívěs na koně. Ještě druhý kuň, tady to je nějaký závodník. Vanky. Závodníků. Jak se jenom snímtá, viď? Musí tam držet nevím. Ne, dobrý. Doma máme nezapomněla, to jsem ty malinké to spíš. Jsem byl muset vydržet ještě tak 5 let, myslím, minimálně. Teď se můžeme Matisku postavit. To jsi mu dala ty, nebo to on se takhle Ne, sám? on to šlo vlastně. Ukaž, to dáme někam na stranu. Jezdí mě nájezd na auto. Ne? Ne, na koně, pro koně. No. Postupáčko, no. To je nájezd na auto. Ne, to je v pohodě. Tak a tady přijde koníček. Iha. A jedu si. Počkej, teď se to zavře. Aby jsme koníčka nestratili. Jo, jedem. Pan, Tak, ano, řídíš. Řidič nemusí být, no. Řídíš chybě. Pití je tam, no. Tady je pití, hele. Je tam ještě jedno pití. Ukaž, tak musíme vyndat tady na takhle. Otevřít tady, ne? Tak, a už můžeš vyndat ty koníčka. z toho dá úplně barák. Tudy musím mít koníček, takhle. Tady má dětku, tak. No, kudy nastupuje koníček, no, kudy. Kudy nastupuje koníček, no. Jednou určičku se podrž. Nejde to? Ukaž. Kulička ti to podrží. Tak. A koníček dá hop. Tak. A už je v autíčku koníček. Dáme tam dveře, aby neutek. Tak, aby neutek. Tak.